svět plný lidí, kteří bojují za nějaké dobré věci a pečují o zvířata, o nemocný, o postižený, bojují, válčej. Ono to někdy je neuvěřitelně těžký. Dokázat zůstat v tom neutrálu, když jsi třeba tváří v tvář něčemu opravdu bolestný. Pro mě to bylo těžké do té doby, než jsem začala vnímat jednotlivce. Pokud jsem vnímala nějakou masu nebo situaci, která obsahuje mnoho dějů, tak jsem cítila, že to může být těžké, ale pak jsem začala vnímat jen jednotlivce a pro mě se to přestalo dít formou tlaku. Jakmile se soustředím na jednotlivce, tak se rozpadne ten pocit, že to je obrovský problém pro mě. A je to velký dar vnímat jednotlivého člověka a když komunikuji s jednotlivým člověkem, nemám ani strach. Pokud se nechám ovlivnit a manipulovat se do pocitu, že to je masa, že jsou to lidé a že ztratí tu jedinečnost pro mě, tak tam bych i jako žena strach mít mohla, ale nevystavuju se tomu. Cíleně vnímám každého jednotlivce jako naprosto jedinečnou originalitu. Takže zůstávám v bezpečí, ať jsem vedle kohokoliv. Protože já vlastně tím, jak vnímám, neumožňuju, aby mě atakovali nebo na mě útočili. Protože nevytvářím konfliktní situace. Cítím se natolik bezpečně a neutrálně, že vlastně umožňuji tomu člověku, aby vedle mě se cítil tak jako já. Takže i když přijde, před časem se stalo rozčilený otec, protože jeho dcera ke mně chodila, on s tím nesouhlasil, tak tím, že jsem zůstala v klidu a on přistupoval, tak vlastně já jsem si vytvořila bezpečný prostor a on do něj vstoupil a začal komunikovat úplně jiným způsobem. Jo? To je na každém z nás, jestli vyzařujeme stres, strach, odmítání anebo přijetí a uznání. Zvláště jako ženy, když jsme sami sebou a v bezpečí, si vytvoříme dostatečně velký prostor okolo sebe, zvlášť když používáme křídla božské ženské energie, dostatečně bezpečný prostor na to, aby kdokoliv, kdo se cítí odmítnutý, se tím příchodem k nám sklidnil natolik, aby neměl tendenci nás ohrozit.